Dnes si společně ukážeme, jak žákům vysvětlíme orientaci v jízdních řádech a jak s nimi budeme trénovat, aby pro ně bylo cestování bezpečnější a snadnější. Rozdáme žákům vybrané jízdní řády. Důležité je, aby žáci pochopili, jak se v jízdním řádu orientujeme, že je rozdělen podle pracovních dnů a víkendů. Také jim vysvětlíme jednotlivé symboly. A co je tohle za dopravní prostředek? Výborně. Autobus. Super. Výborně. Skvělý. Máte třeba u čísla 6 máte symbol tramvaje, u číslo 25 je trolejbus, číslo 69 tady máme autobus. Tak, a potom ještě si tady můžete podívat, jaký dny byste mohli jet, jestli v pracovní den, nebo o prázdninách, nebo v sobotu a v neděli k babičce k dědovi. A vždycky si najdete nejprve hodinu, ve kterou chcete jet, a potom tady máte přesné minuty, v kolik těch hodin vám to jede. Žákům klademe otázky, které jsme si vypracovali na základě aktuálních jízdních řádů. Která z těchto tramvají jezdí z zastávky Běloruska? Kdo by věděl? Výborně, Jardo. Šestka, osmička. A která z těchto linek je nízkopodlažní? Podívej se. No, super, Jani. Obě. Obě, výborně. A podle čeho jsme to poznali? Podle toho, že tady vlastně u každé té zastávky máme symbol toho vozíčkáře, což je bezbariérová zastávka. Super. A poslední otázku se zeptám. Které číslo trolejbusu jezdí od zastávky Univerzitní kampus? Výborně, Kája. 25 a 37. Jakmile se děti orientují v jízdních řádech, tak si začnou úkoly rozdávat sami. Která linka jezdí přes zastávku Nové Sady? Osmička. Který trolejbus má kratší trasu? 37. Tak, kdo tady dává otázku? Já. Tak říkej. Jakým dopravním prostředkem dojedeme do nemocnice Bohunice? Autobusem a trolejbusem. Díky trénování se žáci v jízdních řádech snadněji orientují a v rámci cestování jsou si mnohem více jistější. Sami poté zvládají bezpečnou cestu do školy a ze školy nebo na zájmové odpolední kroužky. Dobrou orientací v jízdních řádech předcházíme nebezpečí v rámci cestování.